Dámy a páni, prosím, privítajte Matouša Ledvinu. Díky moc ještě jednou teda. Vítejte všichni, já doufám, že se dneska učíte spousta zajímavých věcí o Bitcoinu, co jste předtím nevěděli. Já jsem si ten svůj vstup připravil na takový, řekněme, praktický téma, když už jste třeba v nějakém mindsetu, že byste si ten Bitcoin rádi pořídili, tak jak teda čistě mechanicky tady k té úloze přistoupit a jaký to může mít různý třeba jako nuance, ty různý způsoby a jaký by to potenciálně mohlo mít ještě pak důsledky pro vás do budoucnosti. To znamená úplně na začátek, než bych řešil pro kohokoliv z vás, jaký je efektivní nákup Bitcoinu, myslím, že mi nefunguje ani clicker, pardon. Můžu poprosit o nějakou náhradu? Ne, můj není live. Máme ještě jeden clicker, prosím. Nevím, co jsem dělal špatně, děkuji. Takže než si vlastně každý z vás dorazíte k odpovědi na to, jaká je nejefektivnější metoda koupit Bitcoinu pro vás, tak si všichni jako položte tu otázku, co vlastně Bitcoin pro vás je a jaký vám řeší účel. Protože pro každého z vás může být ta jako doporučená, nebo ta ideální, nebo ta efektivní metoda vlastně jiná. Je dobrý si fakt jako vnitřně říct, čím vás ten Bitcoin zaujal, jestli to bylo prostě technologií, nebo jeho prostě čistě fiatovou cenou, jestli vám nějak prostě otevřel obzory finanční gramotnosti, nebo jestli čistě prostě vás fascinuje to, že to je úplně bezprecedentní nová technologie, jak mít vlastnictví a podobně, nebo jestli chcete diverzifikovat, jste investor. A je velmi důležitý u Bitcoinu, jaká je vaše časová preference. A zejména teda, jaký pro vás konkrétně má ten Bitcoin splnit účel. Já si myslím, že většina lidí se shodne na tom, že ten Bitcoin má vyřešit zejména ten problém, kdy vlastně žijeme v velmi zajímavém stavu, kdy prostě světová ekonomika běží na měně, která vlastně není ničím podložená a lidi, kteří tu měnu řídějí, mají vlastně nekonečnou incentivu tu měnu nekonečně nafukovat. Takže to je, řekněme, ten primární účel pro průměrného člověka z nějakého, řekněme, západního světa. Primární use case. Takže podle mě je vždycky dobrý si uvědomit v každé chvíli, že peníze jsou prostě, Bitcoin jsou peníze oddělené od státu nebo centrální moci. To je vždycky jako dobrý jednou za čas zastavit na chvíli, párkrát se nadechnout a říct si tady tu poučku, protože často vám jako může pročistit v hlavu. A ještě jeden velký důležitý detail bych chtěl zmínit, že se hodně liší, jakým způsobem můžete ten Bitcoin držet a jenom vysvětlím tady tu problematiku, protože se to navazuje na ten nákup jako takovej. Hlavní dva rozdíly, jak ho držet, jsou custodial a non-custodial řešení. Ve zkratce vysvětlím, custodial je cokoliv, kdy někdo jiný za vás spravuje ten Bitcoin, drží ten Bitcoin, ve smyslu má ty privátní klíče od něj. A to non-custodial řešení vlastně je, když nikomu nesvěřujete vy ty coiny jako takový, ale staráte se o to vy osobně, přijímáte tu zodpovědnost. Teď jsem to vysvětlil. Takže vzhledem k tomu, takže příklad toho můžou být například burzy, kde jde ten Bitcoin koupit, ty ten Bitcoin za vás můžou i držet, nebo nějaký další brokeři, nebo jakýkoliv prostě typy finančních služeb, který Bitcoin jako takový nabízejí. A nebo si ho vlastně můžete dát sami do vlastní peněženky, ať už hardwareový nebo softwareový. Hardwareových peněženek je spousta typů. Věřím, že jste se dneska tady dozvěděli spousta updateů o peněžence Trezor. Nebo můžete používat softwareové peněženky, ať už na mobilu nebo na počítači, ale doporučuje se samozřejmě používat tu hardwareovou, protože to je to nejobtížněji kompromitovatelný hardware vlastně na to, aby vám ty privátní klíče vytvořil. Takže když vlastně ještě bychom si měli urovnat v hlavě a rozseknout ten KYC, non-KYC Bitcoin. Když teda Bitcoin jsou peníze oddělení od státu, tak s nima přichází spousta vlastností. A ty vlastnosti jsou mimo jiné, svoboda, samostatnost, svrchovanost, ty jsou super, ale zároveň s nima jde taky zodpovědnost. A zodpovědnost jako je pak jako něco, co si tak každý musí tak trošku jako navlíknout ty dospělácký kalhoty a přijmout zodpovědnost za svoje prostě štěstí, prostředky, majetek a podobně.
Takže určitě bych vám doporučil, držte svůj Bitcoin u sebe na svých peněženkách, hardwareových ideálně. Takže teď konečně pojďme na ten efektivní nákup. Je tam vždycky fakt důležitý si říct ten váš konkrétní kontext. Například, jaká je vaše životní situace. Jestli jste zaměstnaný, pracujete v nějakým nebitcoinovém oboru a řešíte třeba nějaký pravidelný dokupování, nebo jestli podnikáte, jestli máte třeba příjem peněz, který byste potenciálně do Bitcoinu alokovali, jestli ho máte stabilní nebo nárazové, jestli třeba máte možnost Bitcoin vydělávat, kde vlastně v jaký konkrétní měně máte příjem, pokud vám prostě chodí koruny, tak chcete třeba spíš nakupovat za koruny a nezabývat se tou komplexitou toho převodu kurzu a podobně. A pak samozřejmě určitě důležitý nepodcenit ten technologický aspekt toho, takže je dobrý si jako sám vnitřně říct, kde zhruba tady na té škále s nějakou technologickou zdatností byste mohli být. Jestli si řeknete, jsem technomák, všechno se naučím, nic pro mě není problém, anebo jestli prostě jdete po té škále, že si řeknete, no tak jsem šikovnej, anebo no vlastně se jako nechci moc učit jako zbytečně nové věci, které pak jako nebudu používat často, anebo jestli třeba upřímně řeknete, že fakt jsem boomer, anebo to třeba jako doporučujete svým rodičům, který můžou mít úplně jiné podmínky, než jaký máte vy. Takže tohle je určitě taky věc, která hraje roli na tom, co si pak nakonec vyberete. A pak teda ty nejzásadnější rozdíly, jakým ten Bitcoin můžete koupit, bych rozdělil na tyhle. První z nich je KYC nebo non-KYC, co to je ta zkratka, já vám to ještě v zápětí vysvětlím podrobně, ale ve výsledku je to takový souhrnný termín, protože ten subjekt vás legitimuje, subjekt, který nakládá s váma a s penězma, tak vás nějakým způsobem legitimuje vaši totožnost. Můžete Bitcoin nakupovat takzvané peer-to-peer, to znamená od někoho prostě, například od člověka jako jste vy, který prostě jenom zrovna Bitcoin prodává a vy ho zrovna chcete koupit. Nebo ho můžete koupit přes nějakou teda centralizovanou entitu, která třeba má právě jako obří likviditu, jako je burza nebo směnárna. Můžete třeba řešit, že chcete buď nakoupit jednorázově, anebo že chcete nakupovat průběžně, anebo kombinace obojího třeba. A pak můžete vlastně řešit, jakým způsobem je pro vás konkrétně nejpraktičtější dělat operace s tím fiatem, za předpokladu třeba, že prostě jenom vyděláváte koruny nebo eura. A jakou banku máte, jak je pro vás jako pak elegantní dělat tyhle ty transakce. Takže můžete posílat třeba jako na burzi několika různýma způsoby peníze, ať už normálním tradičním bankovním převodem, nebo kartou, nebo můžete nakupovat bitcoiny za cash, třeba od někoho, nebo můžete třeba mít nakoupený stablecoin a pak prostě to dělat přes nějakou decentralizovanou směnárnu, která vám mění stablecoin na bitcoin například a tak. Tak ještě k tomu KYC se vrátím. Je ta zkratka teda znamená, ty tři písmenka znamená Know Your Customer a je to teda vlastně jako souhrn pro takový protokol, který musí nějaká entita, se kterou vy finančně interagujete, který musí dodržet. Zpravidla to spočívá v tom, že prostě se jim musíte legitimovat od zhora dolů. A má to standardně jako několik nevýhod pro vás. Ono to může vypadat jakoby neškodně, ale žijeme jako v poměrně bezprecedentně digitální době a člověk by měl podle mě vždycky myslet na to, co v tom éteru jako po něm zůstává za drobečky takzvaně, nebo prostě za nějaký důkazy o jeho aktivitě. A zrovna když si to představíme konkrétně s tím Bitcoinem, který má být vlastně tedy jako ty nový peníze, což je docela citlivá záležitost, tak si představte, že ten Bitcoin se třeba může potenciálně jednou velmi zajímavě zhodnotit. A vy nechcete třeba za 20 let, aby o vás existoval záznam, že jste si prostě ten Bitcoin koupili, když byl ještě pohádkově levnej potenciálně oproti tomu hypotetickému stavu do budoucnosti. Takže vy fakt reálně netušíte, jaká třeba bude geopolitická situace obecně, jak se můžou formovat nebo ovlivňovat státy mezi sebou, což vede to, že lidi, kteří třeba, když o nich bude záznam, že mají prostě nějaký majetek, že si ho pořídili, tak můžou být jako i třeba státem velmi snadno nějak jako dostižitelný. Ono to zní trošku jako paranoia, ale na to jsou normálně jakoby historický precedenty a v Americe se zabavovalo zlato. Takže je spíš jako lepší mít ty prostředky anonymní z těch praktických důvodů.
proti se to může zabavovat, nebo prostě nemusíte ani dopředu vědět, jaký vlastně bude zdanění. Pokud se jednou někdo za 15 let rozhodne, že nějaká ekonomická situace prostě vyžaduje to, aby se prostě nadměrně zdanili hodleři bitcoinoví, tak tím, že tam na sebe jako nabonzujete to jméno, tak si třeba nepomůžete. Ale nikdo neví, třeba se žádná taková věc jako nestane. Nehledě na to, že oproti tomu třeba nějakému státu nebo nějaký takovýhle centrální autoritě se tyhle ty data můžou zneužít jiným způsobem. Ku příkladu, mnohokrát se stalo, že třeba burze ty data prostě unikly. Burza, která legitimovala svoje uživatele, tak měla prostě o nich ty jejich občanky naposílený a někdo je prostě jako hacknul a tyhle ty data jim ukradl, což je samozřejmě velmi citlivá záležitost. Nebo vlastně, když taková informace pak líkne, jak říkám, třeba v budoucnosti, že ten Bitcoin, když ten Bitcoin je nějak zhodnocený, tak vy jste vlastně velmi snadno vydíratelný, anebo jste jako snadným terčem jakýkoliv další trestní činnosti, jo, kohokoliv, kdo by si prostě mohl dělat záluck na váš majetek. Prostě nechcete mít na čele napsáno, za kolik si stojíte a nechcete to mít napsáno ani jako někde jinde velmi pravděpodobně. Řekněme, to jsou teda argumenty proti tomu nakupovat Bitcoin z KYC. Těch KYC je několik typů, samozřejmě to plnotučný KYC je, že musíte poslat někam občanku, ideálně ještě doklad, že na té adrese skutečně bydlíte, to znamená jim třeba posílat nějaké účtenky nebo faktury za internet a podobně. A ideálně se většinou v té aplikaci fakt musíte verifikovat svým vlastním obličejem, že koresponduje s tím dokladem, který jste tam nahráli. Nebo v některých těchto entitách stačí jenom poslat tu občanku, ono jim to nějak jako propadne. U některých entity se třeba nemusíte legitimovat do nějakých objemů, ale stejně tam posíláte peníze bankovním převodem, takže ta entita stejně jakoby o vás ví ten záznam, nebo aspoň jakoby nějaká ta identifikovatelnost vaší osoby tam je. A nebo třeba to může být jenom e-mailová adresa, pokud si založíte účet na nějaký burze, která zahraniční a získá třeba, která KYC vůbec nemá, ale máte tam svůj e-mailovou adresu, kterou, nevím, se kterou komunikujete s vaším finančním referentem, tak to taky třeba nemusí být úplně nejpraktičtější věc. Takže ty nákupy z KYC ještě pořád můžeme dělit do takových podtypů, ať už to jsou teda lokální směnárny, před mnou se slyšeli zajímavý announcement, takže z těch největších můžu vyjmenovat třeba CoinMate, Anycoin, SimpleCoin. Jenom mimochodem snažím se tady popisovat velmi nestranně, takže nechci vás jako nabádat ke žádný z nich. Mezi zahraniční největší burzy patří třeba Coinbase, Binance, Kraken a další spousta. Čím dál jdete v tom seznamu, tím tam jsou obskurnější jména. Někteří brokeři, kteří nabízí vlastně tradiční finanční produkty, taky už nabízejí dneska Bitcoin, takže jako třeba eToro nebo Interactive Brokers, i na Revolutu třeba můžete koupit Bitcoin. U těch institucí tohohle z toho typu, jako jsou ty brokeři, je tam důležitý si dát pozor na jeden konkrétní aspekt, a to je, jestli ten Bitcoin od nich jde vytáhnout ven, protože často to tak je. Z principu toho, jak funguje například váš broker, když si chcete kupovat akcie nebo ETF, tak tam je ten element, že někdo jako spravuje, drží vlastně jakoby za vás. Takže ačkoliv vlastně tyhle ty platformy naskočily na ten bitcoinový vlak, tak vlastně jejich způsob práce se většinou úplně jako nesetkává s tou bitcoinovou pointou. A speciální vlastně kategorii tady ještě, kterou nemám zmíněnou, ale je to nedávný bitcoinový ETF, kde samozřejmě taky můžete touhle cestou přes ty brokery mít expozici na cenu bitcoinu, ale přicházíte o spousta těch dalších výhod, který bitcoin jako takový nabízí. A nebo ještě bitcoinový ETMka v momentě, kdy nakupujete nadlimit, tak ty po vás taky budou chtít vlastně se ověřit vaší občankou. Jak můžete nakupovat bez toho KYC? Tak pokud nakupujete pod limit, což je aktuálně 25 000 korun, tuším, nebo 1000 euro, tak ty bitcoinmaty teda po vás ověření chtít nebudou. Ono bohužel s těma bitcoinama je takový, že rok od roku mají jako těžší a těžší podmínky, proto tady provozovat ten biznis legálně s tím, že prostě banky rušejí účty například všem těm firmám a podobně. Takže já si myslím, že obecně spíš jako budou ubývat ty bitcoinmaty, ale dokud jsou, tak je dobrý je používat. Vždycky je dobrý mít nějaký kamarády nebo kamarády kamarádů, který prostě třeba s nějakým způsobem s Bitcoinem interagovali a přesně můžou být situaci, že chtějí zrovna prodat, vy chcete koupit.
Můžete se s takovýhlema lidma potkat, propojit přes aplikaci Vexl, kterou všem doporučuji si vyzkoušet. Nebo jsou další skupiny na dalších centralizovaných platformách, jako na Facebooku, nebo Telegramu, nebo Signálu, kde se prostě lidi více či méně anonymně dokážou nějak sepsat a na té transakci se společně dohodnout. Je to vlastně jako snažší, než si myslíte. Je to jako když od někoho, jestli jste někdy od někoho kupovali gauč nebo pračku, anebo někomu prodávali gauč nebo pračku, tak je to vlastně jako velmi podobný zážitek, bych skoro řekl. A ještě jsem chtěl vysvětlit jeden termín, který souvisí s tím termínem KYC, který je AML, Anti-Money Laundering. Je to vlastně taky soubor nějakých předpisů, který tyhle ty instituce, které pak musí vlastně s váma dodržovat to KYC, tak musí většinou dodržovat tyhle ty AML předpisy, mezi který patří to, že se vás třeba můžou dotazovat na původ vašeho majetku, například když někam poslete nějakou větší, podezřelejší sumu peněz, tak jim to tam prostě, tak jsou vázaný těmahle s těma předpisama a vyskočí jim to tam vlastně jako něco, co je potřeba dál investikovat. Takže můžou po vás chtít výpisy z účtů, že vám skutečně od někať přišly nějaký peníze, můžete třeba dokladovat, že jste nějaký peníze zdědili, nebo že jste si je půjčovali, nebo musíte třeba prokazovat, že jste si je vydělali někde. Je to, já nevím, já bych přinejmenším řekl, že nedůstojný. Ale rozhodně podle mě se tomu spíš chcete vyhnout. Ale samozřejmě jsou cesty, kdy je to legitimní cesta. Například, když chcete velmi transparentně zainvestovat nějaký velký obnos, tak samozřejmě nechcete nosit takové věci jako prostě v keši, v igelitce, v baťušku, ale chcete na to třeba fakt jako mít nějaký i prokazatelný doklad v momentě, kdy to hraje nějakou fakt velmi transparentní roli ve vašem veřejně přiznaném majetku. Aby to neznělo, že jenom jako hejtuju ty burzy. A ještě co se týká toho AML a KYC, tak oni tyhle finanční entity, které vlastně jsou nucený dodržovat tyhle předpisy, tak oni jsou hodně jako taky obětí té situace. Oni se v tom jako z principu většinou nějak jako nevyžívají nebo si v tom nelibujou, ale prostě obecně musí dodržovat ty lokální předpisy a zákony. A ona je tam celý je to ještě, když se vrátím tady k těm typům toho KYC, tak ona je to celý taková jako někdy jako obskurita, ne vždycky, jako možná se ty subjekty můžou cítit, že vidí, jak tomu vyhovět, takže proto těch KYC může být jako různých typů, že se s tím můžete tak setkat. Tak, kde jsem to skončil? Jak se teda od sebe můžou lišit jednotlivý burzy a směnárny, a jak si teda nějakou konkrétní vyberete? Já vám samozřejmě neřeknu nějakou jednu konkrétní, ale řeknu vám, jaký aspekty hrajou roli v tom, jak pak tu burzu používáte. Určitě je zajímavá věc, jakou má úroveň podpory. Jestli píšete někomu do Indie, kdo vám odpoví vždycky do 24 hodin, nebo jestli to je někdo, kdo se skutečně z masa a kostí, kdo se s váma povídá, nebo jestli to je vlastně nějaká AI. A v jakém jazyce s váma komunikujou, to samozřejmě taky může být určitý pain point. Pak se můžou lišit svojí vlastně jako náročností provedení. Spousta burz, jako třeba Coinbase, nebo tuším je Kraken, nebo takový, mají vlastně nějakou takovou simple verzi a pak pro verzi. Tak to je taky jako záleží na tom, jaký konkrétní funkcionality toho chcete. Jestli chcete jenom nakoupit, boom, hotovo, anebo jestli chcete dělat nějaký složitější finanční transakce na té burze. Potom určitě ovlivňuje to, jak ta burza je velká, jak je likvidní. Například stávalo se v minulosti na mnoha velkých burzách, že třeba měli velký krize s likviditou a měli třeba jako dramatický propady v ceně. Tak opět to zase může být pro někoho zajímavá příležitost jako nakoupit, ale obecně tyhle krátkodobý spiky nejsou příliš dobrá věc. Tak, může se vám lišit, jak rychle vám třeba přijde platba na tu burzu, v některých případech tomu, pokud to je třeba nějaká SEPA platba, může to trvat i několik dní, nebo třeba dokonce, ale i SEPA platba může trvat doslova jako jednotky vteřin nebo minut, řekněme. Takže jaká je tam ta platební metoda a jak rychle ta burza je schopná přijmout ten fiat od vás. Pak se hodně liší ve spreadu a ve fíčku. Vysvětlím v zápětí, co to je. Nebo, tak ještě na poplatek se podíváme potom. Pojďme si vysvětlit ten spread a fíčko. Je to vlastně podobný princip, jako když kdekoliv měníte například měny, když cestujete do zahraničí,
spread říkáme tomu, jaký je rozdíl mezi tou nákupní a prodejní cenou. A fíčko říkáme nějaký jednorázový anebo, nebo procentuální odměně za tu uskutečenou transakci jako takovou. Tak, a teďko, burzy se mezi sebou můžou lišit v tom, jak mají ten spread a jak mají to fíčko. Vždycky je lepší si to aspoň jako jednou manuálně zkontrolovat, protože burza vám může říct, hele, my nemáme žádný fíčka, ale pak má velký spread jak hovado. A naopak, můžou říct, hele, my máme nejlevnější spread, ale pak si prostě berou vždycky procentuální částku z té uskutečené transakce jako takový. Takže tím chci jenom vám říct, když si budete hledat tu konkrétní burzu pro vás, tak jenom porovnávejte jabka s jabkama a hrušky s hruškama v tomhle konkrétním aspektu. A další důležitá mechanická věc, která je důležitá pro výběr burzy, je, jak umí nakládat s transakcema, ale s transakcema bitcoinovejma. Protože transakce na burze není bitcoinová transakce, není to stejný. Pokud nakupujete na burze a zmáčkne tam nějaký order a nakoupíte bitcoin, tak se vlastně ta transakce provede v interním systému té burzy a oni vám jenom vlastně interně přisadí nějaký bitcoiny, které najednou jsou na papíře vaše, ale nedržíte je v tuhle chvíli a není důvod tuhle transakci zapisovat na bitcoinový blockchain. Takže určitě pro vás je určitě vás zajímá, jak je to s těma transakcema nákupníma, prodejníma, ale zároveň vás zajímá, jak je to s transakcema bitcoinovýma. Protože ideálně byste si z burzy chtěli nebo směnárny vytahovat ty bitcoiny k sobě na hardwareovou peněženku. A tady se můžou ty burzy lišit, některý z nich mají vlastně nějakou fixní cenu za odeslání té transakce, teda transakce bitcoinu na peněženku. Některý mají dynamickou podle vlastně aktuálního vytížení sítě, která se, jak asi víte, v čase mění. Obecně některé burzy mají jako vlastně v sobě inkorporovanou takovou jakoby chytrou technologii, že umějí s transakcemi pracovat ve velkých dávkách a v batchích, což pak jejich cenu za toho jednoho konkrétního koncového člověka dramaticky snižuje, tak to je zase věc, kterou některé burzy mají. Protože vy obecně chcete, aby ta transakce k vám byla co nejlevnější. A když třeba nakupujete za nějaký objem, když vlastně řešíte, že třeba vaše transakce je menší, ale třeba periodická, tak nechcete tu on-chain transakci do vlastní hardwareové peněženky dělat po každý, ale třeba jenom jednou za čas, abyste si zbytečně neukrajovali vlastně na bitcoinových fíčkách z toho bitcoinu. Takže hraje roli, jaký je ten objem v kontextu s fíčkama a jak často chcete vlastně ten nákup uskutečnit, protože to taky ovlivňuje, jak často si je budete chtít posílat. Když si koupíte jednorázově na burze, tak není důvod, aby to tam leželo samozřejmě. Ještě bych vysvětlil pár dalších výhod, který vám burza nebo směnárna nabízí, který vám vlastně ty peer-to-peer způsoby nebo ty ATM vlastně jako nenabídnou. A sice, že vy tam máte k dispozici nejenom ten market order, kdy přijdete, kliknete a nakoupí se vám za aktuální cenu, ale máte tam k dispozici i limit ordery. To znamená, že vy si můžete nastavit nějakou cenu, kolik ten bitcoin teďko nestojí, a nastavíte se vlastně podmínku, že já nevím, když teďko bitcoin stojí, nevím, fakt z hlavy, nevím, 70 tisíc, tak si řeknete, no já mám tady ale takovýhle balík peněz, který bych chtěl dát do bitcoinu, ale chtěl bych to koupit, když bude bitcoin stát 60 tisíc. Takže se na té burze nastavíte vlastně ten automatizovaný, tu objednávku, ty peníze vám tam vlastně budou viset, ale v momentě, kdy ta cena toho bitcoinu skutečně narazila na hranici, kterou jste si nastavili, tak se vám vlastně provede ten nákup automatizovaně. Nebo některé burzy například nabízí, že vlastně v momentě, kdy vy tam pošlete fiat prostředky, tak vlastně vám detekují, že tam ta platba dorazila a automaticky vám za ní nakoupí bitcoin v té částce, kolik tam dorazila. Potom jsou nějaký způsoby nebo platformy, jak třeba dělat ty nákupy nějak automatizovaně, jako například čtosuj.cz, pokud je to prostě nějaká elaborátní, jako pokud elaborátní strategie je to, co vás od nákupu zajímá. Potom třeba může být důležitý, že když máte nějaký obnos, který se třeba jednorázově rozhodnete do toho bitcoinu dát, tak si chcete tu cenu nějak zprůměrovat. Takže třeba když máte obnos X, tak chcete nakoupit jednou za dva měsíce jednu třetinu toho X, abyste si prostě v několika měsících tu cenu zprůměrovali a snížili si to riziko nějakého náhlého pohybu. A pak samozřejmě je ta nejvíc doporučovaná metoda nákupu,
který se říká DCA, takzvané Dollar Cost Averaging, kdy vlastně vy si stanovíte nějakou částku, za kterou pravidelně ve stejnou dobu periodicky nakupujete a ideálně vlastně jako vůbec neřešíte, kolik ten Bitcoin stojí, protože když jde vejš, no tak super, tak už se vám zhodnotilo to, co jste nakoupili. Když jde níž, no tak super, protože máte vlastně jako příležitost nakoupit ho teďko levněji. A v dlouhodobém horizontu je to prostě jedna z nejlepších metod, jak si tu cenu fakt jako dlouhodobě zprůměrovat do nějakého hezkého čísla. Skoro nikdo, kdo se to snažil nějak jako obejít nějakým časováním toho nákupu, tak to jako v průměru netrumfne tuto vlastně jako velmi jednoduchou strategii, která je velmi jednoduchá z hlediska jako té myšlenkové konstrukce, ale je velmi náročná na to jako na tu disciplínu skutečně a na to jí dodržet konzistentně v průběhu dalšího období. A ještě jsem chtěl říct teda pár praktických věcí, když jsme si probrali burzy, pár praktických věcí k těm ATMkám. Některé ty Bitcoin maty se můžou lišit v tom, že některý z nich vám pouze prodají Bitcoin a některý z nich umějí nákup i prodej, tak to je vždycky dobrý si zkontrolovat, jestli ten konkrétní stroj naplňuje tuhle tu vaši potřebu. Některé Bitcoin maty umějí například i Lightning Network, takže pokud nakupujete za menší sumu jenom kvůli tomu, že třeba chcete mít na Lightning peněžence nějaký saty na útratu, anebo naopak, pokud třeba dokupujete pravidelně, ale po menších sumách, tak můžete právě využívat ten Lightning. Co bych zmínil je, že poslední dobou je na Bitcoin matech jako obecně větší spread, je to kvůli těm komplikacím, který ten business jako takovej, nebo který to industry má, ale když prostě nakupujete na tom Bitcoin matu, tak se koukněte ideálně, kolik je to jejich fíčko, anebo kolik je jejich spread právě, jak jsem to předtím vysvětloval. Je to stejný princip. A vždycky je tam nějaký jako taky explicitně daný poplatek za transakci, který ne vždycky vlastně je sjednocený s tím, co se aktuálně děje v mempoolu, takže to je taky dobrý vždycky si zkontrolovat, než tu transakci uzavřete. Je to škoda, protože že to s těma bitcoinovýma ATM zde takhle jako dolů, bohužel jsme to tak trošku čekali, ona je to taková jako regulační šedá zóna, ale za mě je to jako určitě fajn a velmi užitečná služba, která bohužel prostě teďko poslední dobou nemá moc dobrou pověst kvůli tomu, že vlastně ty Bitcoin maty byly instrument v mnoha podvodech, těch telefonických, kdy někdo jako velmi okouzlený nějakým podvodníkem na telefonu do toho Bitcoin matu nastrkal jako neuvěřitelné peníze a samozřejmě poslal tomu útočníkovi na jeho bitcoinovou adresu a už to nejde vrátit. Takže případně si dávejte pozor na podvody tohohle z toho typu. Ještě jsem chtěl říct pár věcí k tomu, když jsme si vysvětlovali vlastně, jak funguje to KYC a jaký jsou ty jako možný rizika nebo nevýhody toho, tak já jsem chtěl ještě říct pár slov nejenom k tomu KYC jako na těch burzách a směnárnách nebo těchto z těch institucích, ale o vaší vlastně digitální stopě jako takový. A já si myslím, že často se jí fakt jako nevěnuje moc pozornosti, protože já mám tady takovej, takhle, často se jí nevěnuje moc pozornosti, protože fakt žijeme ve velmi digitální době a dneska je velmi normální komunikovat online a jako říct o sobě hrozně moc věcí na internetu. A já vám to fakt jako nedoporučuju, protože ta digitální stopa jako po vás zůstává jako na furt, jak bylo v jednom mimo oblíbeném filmu, internet není napsaný tuškou, ale inkoustem, takže jako držte tohleto v paměti. A já tady jsem dal jeden ukázkový obrázek. Tohle je z facebookové skupiny, z té největší, co vlastně máme v Česku, kde se ten dotyčnej ptá, s incentivou vyhnout se danění zisku z Bitcoinu, se veřejně na Facebooku ptá, platíte daně z krypta, jak to řešíte. A já jsem teda to jméno dal pryč a ten příspěvek je z roku 2018, ale nedal jsem ho sem kvůli tomu, že jsem ho v roce 2018 vyskrinčotoval a pak jsem ho sem dal. Já jsem ho tam našel docela nedávno a tohle to tam pořád visí, jak se na to ten člověk ptal. A já nevím, jako díky bohu, že na tom finančním úřadu nejsou moc jakoby energetický nebo proaktivní lidi, ale já jako když bych tam dělal, tak bych si prolustroval tuhle tu skupinu a myslím si, že bych měl následně jako pár měsíců co dělat. Takže nedoporučuju. Podobný princip, velmi lákavý, který se tady pravděpodobně bude hojně vyskytovat na této konferenci, je bitcoinový swag.
Bitcoinový svek je samozřejmě super, je to sranda a když takhle přijdeme na nějakou takovouhle akci, tak je to jako dobrý se nějak jako, že, navzájem identifikovat a podpořit. Ale zase, jako, chcete mít pořád napsaný na čele, že prostě jste bitcoiner nebo že vás bitcoin zajímá, doporučuji vám spíš jako být v tomhle tom opatrní. A ještě další příklad, velmi názorný, je tohleto, kde já musím říct, že jako gratuluju každému tomu jednotlivému člověku, který si udělal radost. Tady se to bohužel trošku uřízlo, ale tohleto je Fábie a tomu gratuluju nejvíc, protože ten musel nastakovat nejvíc satů, když prostě si za to koupil jenom Fábii. To je největší hodler, podle mě. Každopádně nechcete se fakt jako takhle veřejně doxnout, jo? Ono to fakt může jako znít absurdně, ale když máte na autě prostě napsáno, že jste si to auto koupili za zisky z Bitcoinu, tak jo, je to dobrý flex, ale prostě je to cool asi jen tak pár minut, než jako člověk začne přemýšlet nad těma důsledkama. A ještě na závěr jsem vám chtěl dát pár takových rad, ne kvůli tomu, že bych v tom byl nějak kovaný, anebo že bych měl jakýkoliv papír na to, že vám můžu dávat rady tohohle z toho typu ohledně daní, ale je pár takových jakoby nedorozumění, řekněme, nebo jako misconceptions, který tou komunitou za ty léta jako velmi silně rezonujou a já jsem si jako dovolil je tady shrnout, protože se dají velmi jednotlivě vysvětlit. Spousta lidí si myslí, že na Bitcoin platí takzvaný časový test, podobně jako platí na akcie. To znamená, když akci držíte díl než 3 roky, tak vlastně jste si ji vydrželi a následně její zisk nemusíte danit. Tenhle ten princip na Bitcoin neplatí. Jsou sice nějaké, řekněme, řešky v jednání, že by se tohle to mohlo změnit na politické úrovni, ale zatím jako nic takového prostě není, prosazeno, neplatí to. Nepodléhejte iluzi, že na Bitcoinu je časový test a že z něho zisky nemusíte ani po 3 letech. Další častá chyba z hlediska danění je, že si lidi myslí, že daní pouze, když jdou z krypto do fiatu, takže když prodají Bitcoin a dostanou za to koruny nebo eura. To je sice pravda, ale zároveň v momentě, kdy měníte nějakou kryptoměnu mezi sebou, tak je to bohužel daňová událost taky. Takže pokud zrovna podlehnete iluzi a jdete provozovat něco, čemu říkáme shitcoin casino, to znamená, že jdete na burzu a tam na Binance a tam začnete kupovat prostě altcoiny s potenciálem, že se vám do měsíce zdesetinásobí, není v tom jako tolik hanby, on to jako svým způsobem dělal každý, a kdo říká, že ne, tak to dělá dodnes. Takže pokud vy obchodujete ty páry mezi sebou, ty shitcoinové páry, tak každý z nich je jakoby daňová událost. Takže teoreticky si musíte všechny tyhle ty věci evidovat a počítat, je to velmi náročné. Už jenom z toho důvodu vám nedoporučuji provozovat shitcoin kasino. Potom další chyba je, že si lidi myslí, že když prostě nakoupili Bitcoin, já nevím, plásnu za 100 000, teďko Bitcoin se zdvojnásobil na hodnotě, teď má najednou 200 000, ale prodá jenom těch 100 000, takže vlastně ve fiatu šel nul, dal jsem do toho 100 000, vynal jsem z toho 100 000, takže nic nedaním. Opět bohužel takhle to zase není, bohužel musíte za tu vlastně alikvotní část Bitcoinu, kterou jste prodali, zdanit konkrétní zisk, kolik jste vydělali přímo na tom konkrétním množství, takže ten finanční úřad je v tomhle tom, samozřejmě se nedá jen tak opít rohlíkem. A pár zajímavých věcí, které stojí za to zmínit a nikoho jako nenabádám k ničemu, ale dědictví se u nás nedaní, takže když vám někdo třeba na darování se nedědí, když vám někdo na darovací smlouvu daruje Bitcoin, nebo to vlastně i cash, tak pokud vím, tak to stále není daňová událost. Ale ještě jednou prostě říkám ten disclaimer, že jako já nejsem ani právník, ani daňař, tohle jsou velmi selský, rozumí, co vám říkám, ale jenom, že se tyhle ty otázky jako objevují stále dokola. Dědictví, podobný princip jako darování. A ještě zajímavý pro vás může být, že pokud skutečně se těm transakcím nějak oddáváte spíš častěji než méně často, že byste jenom nakoupili, drželi a nazdar, tak pro vás může být zajímavá ta znalost toho, že vy si třeba můžete na konci roku uzavřít nebo udělat nějaký obchody čistě pro daňovou optimalizaci ve smyslu, že když máte něco, co se vám znehodnotilo, máte z toho vlastně držíte ztrátu, například kdybyste koupili Bitcoin na topu a ten Bitcoin se prostě propadl, tak jak bear marketu byl, tak vy můžete udělat vlastně transakci, že ten Bitcoin prodáte
a hned ho nakoupíte zpátky. Ale to nevadí, protože pro finanční úřad jste realizovali obchod a v tu chvíli jste z něj zrealizovali i ztrátu a tu ztrátu realizovanou si pak můžete odečíst od zisku v tom v rámci toho přiznání jako takového. Takže jak jsem říkal, jenom pár takových praktických rad. Fakt vám doporučuju, jako Bitcoin je senzační věc, je hrozně zábavný, spousta lidí, když se do něj ponoří, tak jakoby většinou tak jako chvilku trošku posedlá, anebo i další dobu. A někdy je to jako hodně overwhelming se o tom Bitcoinu učit, nebo takový jako přehlcující smysly, takže já vám fakt jako doporučuju jednou za čase, jak jsem to už jednou říkal, fakt se nadechněte, zpomalte a opakujte si, co ten Bitcoin je, že to jsou peníze oddělené od státu nebo centrální moci, protože to fakt pomáhá držet ten kurz vlastně, kam s tou svojí metaforickou lodí chcete plout. Takže tímto vám děkuju. Pokud máte nějaké otázky, budu rád, když se zeptáte, můžete mě případně sledovat na Twitteru. A doufám, že tady máme vzadu ještě nějaké mikrofony, pokud se někdo na něco chce zeptat ještě. Bohužel. Tak já to užiju. Zajímal se nějak víš o ten časový test, nebo to je něco... Ten časový test, je to něco, čemu jsi věnovala víc? Víš o tom něco víc? Třeba o těch legislativních pokusech a tak podobně. Ptám se proto, protože mě se doneslo jako spíš špatná zpráva a to, že když přijde nějaký člověk jako z finančního světa a říká, hele, na akcích máme časový test, fakt vydávalo smysl, aby to bylo i na tom Bitcoinu, basically the same thing, tak většinou jako těch reakce těch politiků není, jo, jasně, dáme časový test na Bitcoin a říkali, fakt, no tak to bychom měli zrušit časový test na akcích a jestli nevíš, rozumím, jakým směrem se třeba teďka vyvíjí. Rozumím. Díky. Jo, já nebudu komentovat, jakým směrem se to vyvíjí z několika důvodů. Za prvý, že to nevím. Za druhý, že jako opravdu vím, že se jako na tom pracuje nějak to jako v té politické sféře řešit. Znám lidi, kteří to dělají, ale je to jako jejich práce, tak já nechci mluvit za ně. A fakt za prvý to nevím a za druhý mi to ani jako nepřísluší se tady k tomu vyjadřovat. Je určitá jako iniciativa tohleto prosadit, ve smyslu, aby na tom Bitcoinu ten časový byl. Ten narrativ vlastně na to je, že se narovnávají ty podmínky oproti tomu stavu, který je právě jako na akcích. Ovšem, pokud jako někdo přijde a řekne si, že no tak ne, to naopak budem danit všechno, to vyloučit nedokážu, protože už se jako k moci dostali kolikrát velmi bizarní levičáci, takže nedokážu slíbit. Ještě někdo nějaký dotaz případně? Pokud ne, tak doufám, že to je proto, že jsem to řekl důkladně a děkuju teda za pozornost.